Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Z jaderných elektráren se nám hromadí jaderný odpad. Jeden z nejnebezpečnějších materiálů, jaké kdy člověk vytvořil. Ba co víc, tento odpad bude smrtelně nebezpečný i pro naše potomky za tisíc let, protože jeho radiace trvá 100 000 let. Potřebujeme ho tedy někam bezpečně a navždy schovat. Je řešením hlubinné úložiště, tedy asi 500 metrů hluboko pod zemí, pro které se teď hledá vhodné místo? Ohrozí zdraví občanů? A nebo je životu a krajině bezpečný? O tom diskutovat budou. Paní Kantová, v tuto chvíli vás nikdo nevystěhovává, o ničem ještě není rozhodnuto. Velmi zajímavý dotaz, tím můžeme uzavřít to financování, protože můžete nám tedy odpovědět jednu věc. Počítejme, že to skutečně bude víc jak těch 111 miliard, protože vezměme-li si ceny, že rok 2050 a td. Mohli byste nám říct, kdo to zaplatí? Protože ono si na to má odkládat teďkon ČES ze svých velkých zisků. ČES odvádí pravidelný to proto, víte, to, že aby ty podnikatelé, kteří jsou v jaderné lobby, mohli po Evropskou unii, potřebují prostě razítko, že mají vytipované místo na úložiště, protože jinak jim Evropská unie stavbu dalšího jaderného reaktoru nepovolí, víte? Vážení, bohužel musíme končit. Paní předsedkyně, kdybyste na závěr, přece jenom jste odbornice uznávaná, mohla tedy občanům říct třeba tady paní Kantové, zda i kdyby tam to úložiště bylo, nebo pro obyvatele, zda se mají bát. Tak, milí diváci, musíme končit. Příští týden budeme mít velice zajímavé téma. Co myslíte? Je správné, že je v Česku dárcovství spermií a vajíček anonymní? Děti ze zkumavky mají znát své skutečné biologické rodiče? Nehrozí u nich potom v dospělosti incest? A jste pro umělé oplodnění žen bez partnera? Přijďte diskutovat, přihlašte se na telefonu 261 13 7766 nebo na e-mailu mateslovo@česká televize. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.